Ahoj, já jsem Filip Trojovský a tohle je druhý úvod do Bratislavy CEP 2015. Osa 20 kilo a 3 kotouče 5 kilo, 10 kilo, natáčí to, jo? To je furt na 16 kudy. Na to se pak nepojde dívat, tady 15 kilo. Tak. Druhá strana. 5. 10. Vidíš tam? Jo. Dobrý. A 15. Dobrý. Tak. Tady. Podžám. 60 cm. Jo. A HSPU. 90. Jo, Tak, když tam zhruba. Jo, vidíš jedno? To vzdělám týč, hrazda zeď. Thank you.
5 minutách. Thank you.
půl. Thank you.